Miloš Hubáček, boj o Filipíny. První část. Mám rád historii a zabývám se historií i druhé světové války. Začal jsem dlouho v minulosti za minulého režimu, kdy se válka na západní polokouli příliš nenosila. Proto jsem se zajímal velmi podrobně tehdy nejenom o válku na východní frontě. K válku na západní frontě po operaci Overlord, ale zajímal jsem se i o válku v Tichomoři. A proto jsem velmi přivítal, že i v minulém režimu vydal Miloš Hubáček, autor literatury faktů, moc nebo několik knih s podrobnými popisy probíhající války v Tichomoři. Nemám rád války, Přitom ale musíme uznat, že historie lidstva je historie válek. A protože mám rád historii, jak už jsem řekl několikrát, zajímám se i o historii druhé světové války. A jelikož jsem v minulých částech četl knihu Miloše Hubáčka o dobývání Marian a dalších ostrovů, zákonitě jsem se musel přiklonit i. K dobytí jedné z nejdůležitějších základen japonského imperialistického vojska, a to jsou Filipíny. A tak dnes začínám poprvé číst knihu Miloše Hubáčka Boj o Filipíny. A doufám, že oživíte svou paměť a ti, kteří se o tom nic nevěděli, se novíte něco nového. Tak to jenom úvodem ode mne proč jsem sáhl po dalších knize Miloše Hubáčka, protože se domnívám, že tato historie by neměla být zapomenuta, stejně tak by neměly být zapomenuty statisíce a miliony obětí na východní frontě. Takže úvodem. Šest měsíců trvaly urputné boje sváděné o ostrov Guadalcanal v jižní části Šalamounu a ostrovy. Nakonec v únoru roku 1943 zbytky japonské posádky ostrov vyklidily. Toto vítězství mělo pro další průběh války v Tichomoří rozhodující význam, neboť znamenalo přechod strategické iniciativy do rukou spojen. Po obsazení Guadalcanalu a vyhnání Japonců z Aleut v severní části Tichého oceánu v srpnu 1943, se spojenecká vojska začala ze dvou hlavních směrů probíjet na západ k metropoli agresivního japonského imperialismu. Po severním pobřeží Nové Gvineje postupoval velitel jeho západu Tichomořské oblasti generál Douglas MacArthur a středním Tichomořím vedl útok velitel oblasti Tichého oceánu admirál Chester V. Nimi. Poté, co jeho tichomorské síly admirála Williama F. Halseyho, v tu dobu podléhající strategickému velení generála MacArthura, ovládli střední a severní část Šalamónových ostrovů, zautočil 21. listopadu 1943 admirál Nimitz na japonské opěrné body v Gilbertově souostroví. 1. února 1944 se američané vylodili na Marshallových ostrovech a obsadili atoly Majuro, Kvajalajn a Enivetok, které rychle přeměnili ve významné základny svého loďstva a letectva. Až do poloviny června roku 1944 byl Enivetok nejdán na západ vysunutým spojeneckým opěrným bodem. Ale už 15. června se americká vojska vylodila na Saipanu, 21. července na Guamu a 24. července na Tinianu, ostrovech v jižní části Maria. Tyto ostrovy se významně lišily od orá korálových atolů v Žirbertově a Marshallově souostroví. Byly podstatně větší a jejich členitý terén, hustá vegetace a výškové rozdíly umožňovali nepříteli houževnatou obranu. Zejména Osaipan, hlavní japonskou základnu v Marianách, byly sváděny těžké boje. Jeho ztráta, znamenající hluboký průnik spojenců do vnějšího pásma japonské obrany, přivodila v Tokiu pád vlády generála Hidekiho Tojoa vůči osobnosti militaristické kliky, která před necelými třemi roky válku v Tichomoří rozpoutala. V přímé souvislosti s operací proti japonským základnám v Marianách byla 19. července 1944 vybojována ve Filipínském moři velká námořní letecká bitva, ve které se střetlo prv, japonské první mobilní lodstvo s americkým 50, 58. operačním svazem Tvořeným čtyřmi silnými skupinami letadových lodí. Bitva, kterou Japonci zahajovali s nadějí, že se jim konečně naskýtá příležitost zničit jádro nepřátelské námořní moci a současně odvrátit nebezpečí hrozící Marianám, skončilo jejich katastrofální porážkou. <těk> Zatímco ve středním Tichomoři nimic vytlačoval taktikou proslavených žabých skoků nepřítele z ostrovních uskupení, McArthurova vojska se vylodila na Nové Británii, obsadila admiralitní ostrovy a sérii úspěšných invazních operací provedených na severním pobřeží Nové Guineje se přibližovala k západnímu konci druhého největšího ostrova na světě. Poslední z nich se uskutečnila 30. července 1944 v prostoru San Sapporu na severozápadním pobřeží Fogelkopského poloostrova. Nová Gviná přestala být operační základnou nepřítele a spojenecká vojska měla otevřenou cestu k Filipínám. Od ostrova Mindanao v jejich jižní části je dělilo pouhých 600 námořních mil. Jenom připomínám, že námořní míle má 1852. Mil. Na čerstvě obsazených územích spojenci urychleně budovali letiště na kterých soustředily stovky stíhaček a bombardérů, připravených podpořit útok na Filip. Byl srpen roku 1944. 18 měsíců od vyhnání nepřítele z kanálu. Spojenecká ofenziva již ohrožovala japonskou vnitřní obranou linii, poslední val chránící přístupy k samotné metropoli. V jejím průběhu byly na Šalomounových ostrovech a na Nové Guineji rozbity nebo paralizovány dvě japonské armády. Byl neutralizován Rabaul, mocná japonská základna na východním cípu ostrova Nová Británie, Kavieng na ostrově Nové Irsko a Atol Truk ve středních Karolinách. Nejsilnější japonský opěrný bod ve středním Tichomoří a po jistou dobu základna hlavních sil japonského spojeného lodství. Izolované. A zbavené možnosti přísunu posil a zásob zůstaly i početné japonské posádky na ostrově Bougainville v Šalamounově souostroví, ve východní části ostrova Nová Británie, na ostrově Nové Irsko, na několika ostrovech Marshallova souostroví a na části území Nové Gviné. Pro další spojenecký postup už nepředstavovali žádné nebezpečí a bylo proto rozhodnuto neplýtvat časem a silami na jejich likvidaci. Vystaveny pravidelným náletům spojeneckého letectva byly odsouzeny k nečinnosti a pomalé zkáze. Po obsazení Saipanu, Tipianu a Gu... Tinianu a Guamu mohli odtud vzlétající těžké bombardéry B-29 s akčním rádiem 2800 km při zátěži pěti tun pum Napadat samotné Japonsko vzdálené 2220 km. I když do Tokia bylo ještě daleko, dosavadní spojenecký postup v jeho a středním Tichomoří vytvořil dvě ramena kleští stále pevněji svírajících vnitřní zónu japonské obrany. Taková teda byla situace na konci léta roku 1944. Situace v Tichomoří. Na druhém hlavním válčišti druhé světové války. V létě roku 1944 se války přímo účastnilo 45 států. Ničivé plameny největšího válečného požáru v historii lidstva zachvátily tři kontinenty a většinu světových moří a oceánů. Vývoj událostí. Na žádné z front, i když je dělila vzdálenost počítaná na tisíce kilometrů, Nelze hodnotit bez přihlédnutí ke globální situaci. V zájmu pochopení důležitých souvislostí, z nichž mnohé bezprostředně ovlivňovaly průběh války v Tichomoří, je ji proto třeba zmínit, byť ve velmi stručném přehledu. Zásadní význam pro druho, průběh druhé světové války měla bez bezesporu fronta sovětsko-německá. Hlavní stát fašistické militaristické koalice, Hitlerovské Německo tu soustředil více než 60 všech svých bojujících vojsk a zde probíhaly operace, které svým rozsahem překonaly vše, co dějiny válečných konfliktů kdy zaznamenaly. 27. ledna 1944 byla definitivně zlomena nepřátelská blokáda Leningradu, trvající 900 dní. Sérií útočných operací, provedených v lednu a v únoru na severozápadním směru, pronikla vojska Leningradského, Volchovského a 2. Pobalského frontu nepřátelskou obranou v šířce asi 600 kilometrů a osvobodila téměř celou Leningradskou a část Kalininské oblasti, a vstoupila na území sovětského Estonska. Tato vítězství vytvořila výhodné podmínky k ofenzivním operacím na Karelské šíji, v Karelii a v sovětském pobalství. Letní ofenzivu sovětských ozbrojených sil zahájila vojska Leningradského a Karelského frontu. Cílem této operace, které se na sovětské straně zúčastnilo 41 divizí a pět brigád podporovaných dvěma leteckými armádami, baltským loďstvem a ladošskou a oněžskou válečnou flotinou, flotilou bylo prolomení obrany finských vojsk na Karelské šíji a v Jižní Karélii, obnovení státní hranice Sovětského svazu na tomto úseku a vyřazení Finska z války na straně hiterovského Německa. Vojska Leningradského frontu započala s útokem proti hlavním silám finské armády 10. června. V deseti dnech pronikla na Karelské šíji třemi obranými pásy. 21. června zaútočila vojska Karelského frontu. 4. září finská vláda přijela sovětskou stranou stanovené podmínky příměří. Prohlásila, že přerušuje styky s fašistickým Německem a zastavila válečné akt. 19. září byla podepsána dohoda o příměří. Německá vojska, nacházející se ve Finsku, byla přinucena ustoupit z jižních a silních oblastí země dál na sever a do Norska. Berlín tak ztratil dalšího ze svých evropských spojen. 23. června nastoupila sovětská armáda do útoku v Bělorusku. Účastnilo se její vojska čtyř frontů, a cílem bylo rozdrcení hlavních sil německé skupiny armád Mite, osvobození Běloruska a vytvoření příznivých podmínek pro další útok sovětských vojsk v západních oblastech Ukrajiny, po Baltí, východního Pruska a Polska. Cílu operace bylo dosaženo 29. srpna. V jejím průběhu byla rozbita nejen skupina armád Mite, ale velké ztráty utrpěly i skupiny armád Nord a Nord Ukrajine. Boje probíhaly na frontě široké více než 1100 kilometrů a sovětská vojska postoupila o 600 kilometrů. Ve snaze zastavit útok a stabilizovat frontu přesunovalo Hitlerovské velení do tohoto prostoru síly nejen z jiných úsechů sovětsko-německé fronty, ale i ze západní fronty, Což usnadnilo útočné operace invazních britsko-amerických vojsk ve Francii. Na počátku července 1944 rozhodlo sovětské velení útokem na německou skupinu Armád Nord osvobodit pobaltí a současně tím poskytnout pomoc vojskům bojujícím v Bělorusku. Na operaci se podílely síly tří frontů. Přestože Hitler ve třech týdnech dvakrát vyměnil velitele skupiny Armád Nord, nacistická vojska nebyla sto sovětskou ofenzívu zastavit. Během dvou měsíců postoupily sovětské divize o 200 kilometrů a nepřítel utrpěl další vážnou porážku. Skupina armád Nord byla téměř úplně odříznuta od Německa a zatlačena po baltskému pobřeží. 13. července přešla vojska 1. ukrajinského frontu do útoku s cílem rozletit skupinu armád Nord Ukrajiny, dokončit osvobozování Ukrajiny a zahájit boj k vyhnání nepřítele z Polska. Po vstupu sovětských vojsk na území Polska zesílil i boj polských vlastenců proti hitlerovským okupantům. 1. srpna vyvolal štáb podzemní zemské armády Orientované na emigrantskou vládu v Londýně ve Varšavě povstání. Přes velkou statečnost polských bojovníků bylo nedostatečně připravené a se záměry sovětského velení nekoordinované povstání, po 63 dnech fašisty krvavě potlačeno. V posledních dnech července pronikla vojska prvního ukrajinského frontu v oblasti sandoměře v jihovýchodním Polsku k řece Vysle. Po urputných bojích ji překročila a vytvořila na jejím západním břehu rozsáhlé předmostí. Přes veškerou zoufalou snahu se hitlerovcům nepodařilo obranou linii, opírající se o vyslu obnovy. První ukrajinský front úspěšně odrazil všechny protiúdery nepřítele. Na karpatském směru postupoval ve stejné době čtvrtý ukrajinský front a na varšavském směru rozvíjel útok k Vysle první běloruský front. V důsledku těchto operací bylo do konce srpna 1944 očištěno od okupantů celé území Ukrajiny a část polského území jižně od Vysly. 20. srpna zahájila vojska 2. a 3. ukrajinského frontu Velkou strategickou útečnou operaci s cílem porazit německou skupinu armád Sít Ukrajine, osvobodit Moldavskou Sovětskou republiku a vyřadit z války Rumunsko, dosavadního spojence nacistického Německa. Již pátý den operace byly hlavní síly skupiny armád Sít Ukrajine obklíčeny. A do 3. září sovětská vojska zničila 22 německých divizí a rozletila prakticky všechny rumunské divize bojující po boku Hitlerovců. Lidové povstání, které současně v Rumunsku vypuklo, svrhlo fašistický režim diktátora Antoneska a nová rumunská vláda vyhlásila nacistickému Německu válku. 5. září Vyhlásil Sovětský svaz válku Bulharsku, dalšímu satelitu Německa, a 8. září vstoupila vojska 3. ukrajinského frontu na bulharské území. Pod přímým vlivem těchto událostí vypuklo v noci z 8. na 9. srpna v Sofii ozbrojené povstání bulharského lidu. Již následujícího dne se ujala v celé zemi moci vláda Vlastenecké fronty, která požádala Sovětský svaz o příměří. Bulharsko současně vystoupilo z fašistického bloku a vyhlásilo válku Německu. Vítězný postup Sovětské armády pronikající k hranicím Československa měl rozhodující vliv i na prudké narůstání revoluční situace na Slovensku, kde nabýval osvobozenecký boj stále většího rozsahu. Klerofašistická slovenská vláda, neměla k potlačení lidového odporu dostatek sil a 29. srpna povolala na pomoc německá vojska. V odpověď vzplálo národní povstání, které zachvátilo téměř celé střední a část východního Slovenska. Přes hrdiný odpor partizánů i vojáků povstalecké armády a přes rozsáhlou podporu poskytovanou povstaneckým oddílům Sovětským velením se silným německým jednotkám podařilo do konce září většinu osvobozeného území obsadit. Po 19. říjnu bylo jádro povstaleckých vojsk přinuceno stáhnout se do hor. Nicméně povstání mělo značný vojenský význam, neboť v jeho průběhu bylo poutáno 8 německých divizí. Ve snaze co nejrychleji proniknout přes Karpatské hřebeny na území Slovenska, zahájilo sovětské velení 8. září vojsky 1. a 4. ukrajinského frontu obtížnou karpatsko-dukelskou operaci. Už z tohoto stručného přehledu, zaznamenávajícího průběh nejdůležitějších operací na sovětsko-německé frontě v rozmezí pouhých tří měsíců roku 1944, je zřejmé, Jakého grandiozního rozsahu nabyly v té době útočné akce sovětské armády? Do poloviny září 1944 osvobodili sovětské ozbrojené síly téměř úplné území Sovětského svazu a sváděli boje daleko za hranicemi své země. Drtili vojska nejsilnější mocnosti fašistické koalice a jejich vítězství ovlivňovala nejen průběh války na všech ostatních válčištích, ale také mezinárodní vztahy a vnitropolitické poměry bojujících zemí a jejich hospodářský život. 6. června 1944 otevřeli Spojené státy a Velká Británie největší výsadkovou operací druhé světové války dlouho, velmi dlouho odkládanou druhou frontu v Evropě. Na normandském pobřeží se toho dne vyrodilo pět pěších divizí podporovaných vzdušným výsadkem v síle tří divizí. Přes kanál La Manche byly současně přepraveny stovky tanků, obrněných vozidel, děl a dopravních prostředků. Přestože nacistické vrchní vedení invazi očekávalo, katastrofální situace, v ní se nacházela německá vojska na východní frontě, mu nedovolovala držet ve Francii dostatečné síly k jejímu odražení. Spojenecká vojska se na předmostí pevně zachytila a využívající naprosté převahy ve vzduchu a podpůrné palby lodních děl krok za krokem prolamovala obranou linii nepřítele, i když na mnoha místech kladl zuřivý odpor. Koncem června již bylo předmostí 100 km široké a 20 až 40 km hluboké. Američané a Britové v tomto prostoru soustředili na 900 tisíc vojáků dvou armád a vybudovali 23 letišť. O měsíc později, 25. července, spojenecké velení disponovalo v Normandii 23 divizemi tvořícími tři armády a zahájilo útok v oblasti severozápadní Francie. Krátce na to postupoval i pos, pokračoval i postup na jihových ve východním směru do Bretaně. 25. srpna dosáhla spojenecká vojska řek Sény a Loáry a obsadila téměř celou severozápadní Francii. 19. srpna zachvátilo masové lidové povstání Paříž. Do 24. srpna francouzští vlastenci prakticky ovládli celé město Okupanti se bránili jen v izolovaných ohniscích odporu. Téhož dne večer, tedy 24. srpna, vstoupila do města francouzská druhá obrněná divize, postupující s americkou první armádou a následujícího dne podepsal německý velitel města generál Choltic bezpodmínečnou kapitulaci. Zatímco probíhaly boje na přístupech k Paříži, 15. srpna ráno, provedla americká a francouzská vojska další velkou výsadkovou operaci na pobřeží Jižní Francie. Zakrátko se podařilo vytvořit široké a hluboké předmostí, ze kterého byl veden útok na důležité přístavy Marseille a Toulon. Po jejich obsazení zamířila spojenecká vojska na sever k Počátkem září se poblíž Dijonu spojila s jednotkami americké třetí armády postupující z Bretaně. Tím byla vytvořena souvislá fronta spojeneckých vojsk ve Francii, což umožnilo zahájit útok mířící k hranicím samotného Německa. Spojenecká vojska, bojující na italské frontě, vstoupila 4. června 1944 do Říma. V tuto dobu operovalo v Itálii 30 spojeneckých divizí 15. skupiny armád. Proti ním stála německá skupina armád C pod velením polního maršána Kesserlinga o síle 27 divizí. V následujících týdnech pokračoval postup spojenců na sever. Přes mohutnou leteckou podporu však neprobíhal s dostatečnou razancí, což Němcům umožnilo získat čas k organizovanému ústupu a k vybudování obraného pásma na jižních svazích severních Apenin. Již počátkem července přikázalo spojenecké velení svým armádám v Itálii zdolat Apeniny, překročit řeku Pát a obsadit severozápadní Itálii. Útok však byl zahájen až v noci z 25. na 26. srpna britskou osmou armádou, a o týden později vyrazila americká pátá armáda. Značně oslabené německé divize se marně pokoušely spojeneckému tlaku úspěšně čelit. Díky velké převaze v lidech a v bojové technice se spojencům během několika dnů podařilo prolomit hlavní pásmo německé obrany a postupně průlom rozšiřovat. Koncem září 1944 se již situace německých vojsk Itálii stala kritickou. Na azijském kontinentě sváděla spojenecká vojska úporné boje s armádami militaristického Japonska, především na území Barmy a Číny. Pokud se týkalo Barmy, japonský hlavní stan rozhodl, že její území náleží do sféry, kterou musí udržet pod kontrolou za každou cenu. V souladu s touto směrnicí Byly také plánovány válečné akce Japonců v Barmě v roce 1944. Vzhledem k velké převaze nepřítele v silách a v prostředcích, japonské velení nepovažovalo, nepovažovalo za vhodné svádět obrané boje a došlo k závěru, že účinnější bude útočit, zničit hlavní základny spojenců a tím zmařit jejich ofenzivní záměry první polovině roku 1944. Proto Japonci hodali proniknout z barmy na indické území a rozvíjet útok v západním směru, dobít důležité město Impal a okolní strategicky významné oblasti jihovýchodní Indie. V těchto japonských plánech hrála nemalou roli naděje, že vzhledem k protibritským náladám dojde v Indii k povstání, které útok podpoří a usnadní. Japonská ofenzíva zahájená v polovině roku 1944 však stroskotala. Boje nabyly vleklého charakteru a Japonci byli dokonce nuceni přejít do obrany. Situace došla tak daleko, že koncem června Tokio rozhodlo obsazená indická území vyklidit. V polovině roku 1944 měli Japonci na Barmské frontě osm pěších divizí a jednu samostatnou brigádu, celkem asi 200 tisíc mužů, spojenci měli v té době v barmě 27 divizí, včetně několika čínských, jedné indické a oddílu afrických koloniálních vojsk začleněných do britské armády. Činnost spojeneckých pozemních vojsk podporovala americká desátá letecká armáda a svazky britského východního leteckého velitelství. V roce 1944 bylo hlavním cílem spojenců na této frontě vyhnání Japonců ze severní Barmy a zřízení pozemního spojení mezi Indií a Čínou, konkrétně vybudování strategicky důležité silnice vedoucí z indické provincie Asánu přes barmské území do čínského Chung-mingu. Silnici měl doplnit současně stavěný ropovod. A tak mělo být zajištěno zásobování Kuomintangské Číny válečným materiálem a pohonými hmotami, což zatím obstarával nesmírně nákladný a nedostačující letecký most. Po zmaření japonského pokusu o průnik do Indie přišla iniciativa na barmské frontě do rukou spojenců, kteří zahájili rozsáhlé ofenzivní akce na severním a středním úseku. Jejich výsledkem bylo rozdrcení pěti japonských divizí, obsazení severní části Barmy a úspěšný postup i na přímorském směru. Tím bylo z definitivní platností odstraněno nebezpečí v pádu nepřítele do Indie, zmařená jeho snaha o izolaci Číny a vytvořeny předpoklady k úplnému osvobození barmy a zemí jihovýchodní Ázie. Zatímco na většině front druhé světové války blok fašisticko-militaristických států ztrácel v průběhu roku 1944 jednu pozici za druhou, sváděl obrané boje a ocitál se na pokraji porážky, situace na čínsko-japonské frontě byla pro spojence nepříznivá. Kromě Manžuska které okupovala již na začátku 30. let, měla japonská vojska v Číně obsazeno obrovské území, sahající na severu a severozápadě až k hranicím Sovětského svazu a Mongolské lidové republiky, na západě k městu Pao Chou, k Žluté řece a k městu Chai Feng a na jihu na čáře i Chang, Nanchang a Chang Chou. Přestože neokupovaná část Číny, ovládaná kumintanskou armádou, vládou generála Čangajška, představovala asi 70 území, část okupovaná japonsky byla hospodářsky nejrozvinutější a v ní se nacházely čtyři pětiny veškerého průmyslového potenciálu země, většina železnic, a nesmírné zásoby strategických surovin. V roce 1944 měla Kuomintangská armáda 324 divizí a více než 60 samostatných brigád. Zdánlivě šlo o obrovskou vojenskou sílu, ale ve skutečnosti tomu bylo jinak. Čínské divize měly poloviční stavy, nedostatek výzbroje, zastaralé zbraně, ve vojsku řádili nemoci, nebylo zajištěno zásobování potraminami. Velitelský sbor byl nekvalitní a prosáklý korupcí a defétismem. To vše podstatně snižovalo bojeschopnost armády, přestože spolu s vojáky provincií, formálně podřízenými kuomintangské vládě, dosahovala téměř pěti milionů mužů. Kromě vojsk Kuomintangu bojovali proti Japoncům dvě armády – v severní Číně osmá armáda a ve východních oblastech Číny nová čtvrtá armáda o celkovém počtu asi 600 mužů, 600 tisíc mužů, podléhající ústřednímu výboru komunistické strany Číny. Mezi Kuomintangským režimem a komunistickou stranou však byly natolik nesměřitelné rozpory, že jejich vojska nejenže nepostupovala proti Japoncům koordinovaně, ale naopak Kuomintangci nasadili kolem půl milionu svých vojáků proti armádám řízeným komunisty. Za této situace se Japoncům v Číně v roce 1944 dařilo nejen udržet všechna obsazená území, ale i pokračovat v útoku, přičem jejich expediční vojska tvořilo 25 pěších, jedna tanková a jedna letecká divize a 12 smíšených brigád, celkem na 620 tisíc vojáků. V květnu 1944 zahájili Japonci velkou ofenzívu ve snaze dosáhnout spojení mezi vojsky operujícími v Číně a vojsky operujícími v jihovýchodní Ázii. Ofenzíva úspěšně pokračovala po celý zbytek roku 1944 a kuomintangské armády ji nebyly schopny klást účinný odpor. Japonci dosáhli svého cíle. Jejich oddíly, bojující v jižní části Číny, se spojili se skupinou vojsk působící v Indočíně a navíc obsadili i řadu leteckých základen užívaných americkou 14. leteckou armádou podporující kuomintangské síly. Tokijské vládnoucí kruhy věřili, že úspěchy v Číně a využití lidských a materiálních zdrojů Číny a zemí jihovýchodní Asie jim umožní další prodlužování války a upevní pozici při případných separátních mírových jednáních se Spojenými státy a s Velkou Británií. Až ke konci roku 1944 porážka japonských vojsk v Barmě a především série katastrof, které je postihly v Tichomoří, přinutili tokijské vrchní velení rozsáhlé útočné operace v Číně přerušit. Japonci dokonce začali hledat cesty k uzavření separátního míru s generálem Čankajškem ve snaze vyřadit Čínu z války na straně protifašistické koalice. Současně se i nadále snažili na obsazených územích a v porobených zemích, využívat pro japonsky orientované skupiny a osobnosti, ale úměrně tomu, jak se zhoršovala celková situace fašisticko-militaristického bloku, japonský vliv velmi klesal. Osobozenecké hnutí porobených národů a zejména v Číně, na Filipínách a ve francouzské Indočíně operující síly ozbrojené hnutí odporu působili Japoncům vážné potíže. Pokusy Tokia získat podporu zemí jihovýchodní Asie poskytnutím nezávislostí, například Barma, Filipíny, nebo sliby o udělení suverenity, jako tomu bylo u Indonésie, se nesetkávaly s očekávanou odezvou. Přes dočasné neúspěchy v Číně se celosvětová strategická a politická situace v průběhu roku 1944 jednoznačně vyvíjela ve prospěch států protifašistické koalice. Pokračovalo upevňování spojenství zemí válčících proti společnému nepříteli a fašisticko-militaristických blok se začal pod souseděnými údery spojeneckých armád rozpadat. Válka v Evropě, v Ázii a v Tichomoří se přibližovala k hranicím států, které ji rozpoutali. Vzhledem k obrovskému tlaku kterému byla vystavena německá vojska na východní frontě, nehrozilo armádám západních spojenců, operujícím v Evropě vážnější nebezpečí. Mohli proto dál zvyšovat své námořní letecké a pozemní síly nasazené v Tichomoři. Čelní představitelé Japonského císařství se vzrůstajícím znepokojením sledovany jak jsou v Evropě zasazovány smrtelné rány nacistickému Německu, jejich hlavnímu spojenci a opoře jejich útočnosti. A úspěchy dosažené v roce 1944 v Číně nemohly vyvážit skutečnost, že na Tichomorském válčišti nepřítel ve stejné době prolomil vnitřní obrané pásmo chránící přístupy k metropoli. Výsledek války se začal jevit v úplně jiné podobě, než si japonští militaristé představovali v době, kdy ji zájovali. Teď už nešlo o to, jaká území a jaké prostory ovládnou a budou kontrolovat. Šlo o samou existenci císařství. Spojenci měli na tichomorském válčišti početnější a bojovou technikou mu mnohem lépe vybavená pozemní vojska než Japonsko, na moři měli zhruba trojnásobnou převahu a jejich nadvláda ve vzduchu byla zcela jednoznačná. Úplně už převzali iniciativu a mohli obcházet celé skupiny japonských ostrovních základen, obklíčovat je a neutralizovat a pro své údery si vybírat v dlouhé linii japonské obrany místa podle vlastní úvahy. To nutilo Tokio rozptilovat síly, a neustále hrozilo nebezpečí, že ve švech praskající japonská obrana může být kdykoliv na kterémkoliv úseku narušena. Kapitola 1. Strategické plánování V roce 1943 a po většinu roku 1944 považoval výbor amerických náčelníků štábů i jejich poradní sbory Tchajvan za nejdůležitější cíl v celé oblasti strategicky významného trojúhelníku, tvořeného Jihočínským mořem, Tchajvanem a Luzonem, severním a nejvýznamnějším z ostrovů Filipínského souostroví. Plánovači ve Washingtonu byli přesvědčeni, že dokud nebude Tchajvan obsazen, není možno zabezpečit námořní spojení s čínským pobřežím, že získali spojenské letectvo a loďstvo základy na Tchajvanu, dokáže přerušit japonské zásobovací linie vedoucí z jihu do metropole daleko lépe než ze základen na Luzonu nebo na jihočímském pobřeží, a že z letišť v severní části Tchajvanu mohou létající superpevnosti B-29 operovat proti Japonsku snadněji než ze vzdáleného Luzonu. Řada činitelů ve Washingtonu pokládala Tchajván za tak důležitý, že dokonce zvažovali možnost obejít celé filipínské souostroví a vést úder přímo na Tchajván. Tuto myšlenku prosazovala především vrchní velitel vojenského námořnictva admirál King, který tvrdil, že dobývání filipínských ostrovů bude zbytečně zdlouhavou a tvrdě zaplacenou operací, když to obsazení Tchajvanu zablokuje nepřátelskou námořní přepravu Jihočínským mořem a umožní spojeneckému loďstvu a letectvu Japonsko neprodyšně izolovat. King prohlašoval, že tato přímá a odvážná strategie přivodí porážku Japonska mnohem dříve než ostatní zvažované varianty. Stejně vyhraněné stanovisko měl i velitel jihozápadu Tichomorské oblasti generál MacArthur, ale na rozdíl od Kinga nekompromisně požadoval osvobození celého Filipínského souostroví od jižního Mindaná až po severní Luzon, a to dřív, než budou podniknuty jakékoliv operace proti Tchajvanu, jihočenskému pobřeží a nebo samotnému Japonsku. Směrnicí z 12. března 1944 výbor náčelníku štábu debaty zdánlivě ukončil. Směrnice přikazovala vek Arturovi po ovládnutí nové Gvineje zautočit 15. listopadu s podporou tichomorského loďstva na Mindanao a v únoru roku 1945 na Luzon. Současně nařizovala Nemicovi po obsazení Saipanu, Tinianu a Guamu v Marianách 15. září obsadit Palauské ostrovy, ležící východně od Filipín, a připravit plány k útoku nad Chajvan tak, aby mohl být zahájen ve stejné době, kdy McArthurova vojska napadnou Luzon. V polovině roku 1944 však začali do Washingtonu docházet zprávy, že Japonci Tchajvan horečně posilují. Hrozilo nebezpečí, že čím později spojenci na ostrov zaútočí, tím větší ztráty si jeho dobývání vyžádá. Plánovači pozemních vojsk, která by nesla hlavně tíhu útoku, došli za této situace k závěru, že v případě oběti Filipin je možno napadnout Chajvan už v listopadu 1944. Svoje argumenty ještě podpořili tvrzením, že i hrozícímu zhroucení čanglejškovských armád je možno zabránit jedině tím, že bude obsazen Tchajvan a hned poté vodný přístav na jihočínském pobřeží, přes který budou Čankajškova vojska posilována a zásobována. Náčelník generálního štábu pozemních vojsk, generál George Marshall, který do té doby nezaujal ve sporu King McArthur jednoznačné stanovisko, v tuto chvíli navrhl, aby bylo upuštěno od dobývání jak Filipin, tak Tchajvanu a aby byl proveden překvapivý útok přímo na Kyushu, nejjižnější z domácích japonských ostrovů. Výborná čelníku štábu předložil maršalův v plán k vyjádření oběma vrchním velitelům v Tichomoří, jak Nimicovi, tak Merkarturovi. Ani jeden jim nebyl natřen. Nimic přímý útok na Japonsko vůbec nepokládal za možný a pokud šlo o vylodění nad Chajvanu či na Luzonu prohlásil, že podle jeho názoru je nezbytné napřed obsadit jižní nebo střední Filipíny, neboť bezpečnost námořních tras, po kterých poplují invazní konvoje, lze zajistit pouze tehdy, když spojenecké letouny ze základen z jižních nebo středních Filipínách neutralizují silné japonské letectvo souseděné na Luzonu. Generál MacArthur reagoval naprosto jednoznačně. Maršalův plán odmítl bez zbytku a znovu zdůraznil, že ponechat 16 milionů Filipínců pod japonskou nadvládou o den déle, než je nezbytně nutné, by pro Američany znamenalo ztrátu cti v celé Ázii. Generál 15. června 1944 předložil svůj vlastní plán s kódovým označením RENO 5, ve kterém navrhoval 25. října 1944 zaútočit na Mindanao, tam co nejrychleji vybudovat letecké základny k podpoře útoku na sen, severněji položený ostrov Lajet a na Lajet se vylodit 15. listopadu. Po jeho obsazení napadnou 15. ledna 1945 Nimicovi výsadkové síly severní pobřeží Luzonu a McArthurovi v únoru ostrov Mindano, Mindoro, ležící jižně od Luzonu, a poloostrov Bikol, jihovýchodní výspu Luzonu. A nakonec, 1. dubna 1945, se ve spolupráci s Tichomorským loďstvem šest McArthurových divizí vylodí v Lingajenském zálivu na západním pobřeží Luzonu a zahájí postup k hlavnímu městu Manile. Admiral King McArthuru projev zavrhl s odůvodněním, že jde spíše o přání a vidiny, než o praktický plán porážky Japonska. Kritika se objevila i z jiných míst a spor o zásadní strategii v Tichomoří se opět dostal do slepé uličky. V tu dobu se rozhodl osobně zasáhnout prezident Franklin Delano Roosevelt, který měl na červenec naplánovanou inspekční cestu do Tichomoří. Hodlal této příležitosti využít ke schůzce s generálem McArthurem a admirálem Nimicem a další postup na Tichomořském válčišti projednat přímo s nimi. Ani generála maršala, ani admirála Kinga na schůzku nepřizval. Jejich názory totiž dobře znal. Doprovázel jej pouze náčelník jeho štábu, admirál William Lee. Přes všechnu snahu bezpečnostních složek se datum prezidentovi návštěvy na Havaji nepodařilo utajit a tak, když krátce po polední 26. července těžký křižník Baltimore, přivážející prezidenta a jeho doprovod v plů do Pearl Harboru, na návřeží se schromáždili tisíce vzrušených námořníků a vojáků. Ještě než křižník zakotvil, přestoupili na jeho palubu z člunu admirál Nimitz, velitel pozemních vojsk oblasti Tichého oceánu, generál poručík Robert Richardson a několik dalších vysokých důstojníků. Baltimore přirazil tak jemně, že by prý ani vejce nepoškodil, jak prohlásili přihlížející k molu, na kterém stálo nastoupeno ve slavnostních uniformách 620 generálů a admirálů, aby vzdali prezidentovi čest. K velikému pobavení posádky Baltimoru někteří z nich popletli předepsané pořadové cviky, ale i tak to byla velká sláva. Poté byli pozváni na křižník a představení prezidentovi. Když se všichni vrátili na břeh, zůstal jen admirál Nimitz. Roosevelt požádal, aby se dostavil i generál MacArthur. Generál i při této příležitosti projevil svůj pověstný smysl pro okázalost. Přistání svého letadla, letícího z Brisbane na Oaxké letiště, načasoval přesně na chvíli, kdy do Pearl Harborské zátoky vplouval právě Baltimore. Pak odjel na velitelství generálporučíka Richardsona ve Fort Cheftru nedaleko Honolulu, a čekal až bude prezidentem povolán. Když se tak stalo, jeho obrovitý otevřený vůz s ty čtyře vězdičkovou vlajkou na blatníku vyrazil za doprovu policejních motocyklů s vidícími sirénami k přístavu. Generál oblečen v polních kaky kalhotách, kožené letecké bundě a s čepicí filipínského polního maršála, tuto hodnost, po jenom poznámka, získal před vypuknutím války jako velitel spojených filipínsko amerických vojsk, tak s touto čepicí na hlavě vyskočil u lodního mužku z vozu, pozdravoval potleskem přilížejících davů, vyběhl na palubu a vstoupil do prezidentovy kajuty. Po přivítání přišel Roosevelt rovnou k věci. Obrátil se k mapě Tichomoří, ukázal na ostrov Mindanao a otázal se McArthura. Dagle kam půjdeme odtud? Lét, pane prezidente, a potom Luzon. Rozhovor pokračoval v přepichové rezidenci na pláži nedaleko Honolulu. McArthur i Nimitz se shodovali v tom, že jihozápadní tichomorské síly by se napřed měly pevně uchytit v jižní nebo střední části Filipínského souostroví, a teprve potom přikročit k dalším operacím. Tím však schoda obou velitelů končila. Nimic navrhoval obejít hlavní filipínský ostrov Luzon a udeřit západním tichomořím přímo nad Chajván. MacArthur trval na tom, že je nezbytné obsadit celé Filipíny, včetně Luzonu, a teprve potom postupovat dál. Výsledkem havajského setkání prezidenta a jeho tichomorských velitelů bylo rozhodnutí v každém případě obsadit jižní nebo střední část Filipin, ale klíčová strategická otázka, co poté zda Luzon nebo Tchajvan, zůstala nevyřešena. Vášivé diskuzi pokračovaly jak ve Washingtonu, tak na tichomorských velitelství, velitelstvích ještě dva měsíce. Admiral King nehodlal ustoupit ze svého přesvědčení, že cílem číslo jedna je a ten musí být obsazen co nejdříve. Tvrdil ve shodě s Nimicem, že vylodění na Luzonu by spojenecký postup jen zpomalilo, což by byla příliš vysoká cena za uspokojení sentimentálních pocitů chovaných k Filipínám generálem Mek Arturem. Dny však neúsprostně ubíhaly, a nutnost učinit konečné rozhodnutí vyvstávala stále naléhavěji. 11. září 1944 se v kanadském Quebecu sežil prezident Roosevelt s ministerským předsedou Churchillem za přítomnosti kanadského ministerského předsedy Mackenzieho Kinga a spojeného výboru náčelníků štábu USA a Velké Británie, na konferenci označené kódovým názvem Oktagon. Tam bylo rozhodnuto o následujícím časovém plánu operací na Tichomorském válčišti. Za prvé, 15. září 1944, jihozáporo Tichomorské síly obsadí ostrov Morotaj, ležící mezi Novou Gvinou a Filipínami, 5. října tichomorské síly obsadí ostrov Peleliu v Palauském souostroví východně od Filipín a poté atol Ulity a ostrov Jap. Za druhé, 15. října jihozáporu Tichomorské síly obsadí ostrov Solebaboe v Talaudském souostroví. 15. listopadu se vyrodí v zálivu Sarangány na jižním pobřeží Mindaná a 20. prosince na ostrově Lajet. Za třetí, na to se jihozáporu Tichomorské a středotichomorské síly spojí a zaútočí buď na Luzon, kde do 20. února 1945 obsadí Manilu, nebo do 1. března 1945 obsadí Tchajvan a přístav Amoy na jihočínském pobřeží. Ale také tento plán měl krátké trvání, o což se zasloužil admirál William Halsey.